Já mám ten názor velmi vyhraněný, protože tomuhle tématu jsem věnoval opravdu hodně času. Obcházel jsem jak sociální odbor, poskytovatele služeb, hodně spolupracuju s Anetou Maclovou jako bývalou náměstkyní. A je to tak, že jsem proti zřízení toho zapsaného ústavu, stejně tak jako mý kolegové Piráti. A ta problematika ale je tak složitá, řekl bych odborná, že se dá velmi těžko vysvětlit v nějakým krátkém rozhovoru. Nicméně, když to shrnu, tak podle mé představy by město mělo být spíš štíhlá servisní organizace, která bude koordinovat služby, a ne, že bude vytvářet další vlastní prostě podniky a vytvářet jakési zapsané ústavy, které v podstatě, tak jak jsem mluvil s těmi úředníky, tak oni mají ještě další významy. Nejenom odlehčovací službu, ono tam jde o sociální bydlení, jde tam o umisťování osamělých lidí, třeba z LDNky, když ještě nemají domov důchodců. Takové překladiště, když to řeknu ošklivě. Nic z těch hlavních argumentů se netýká odlehčovací služby. A podle mého názoru je to něco, ten zapsaný ústav, je to něco, co si sociální odbor staví mezi sebe a poskytovatele služeb. Něco, co chce dělat sám, aniž by empaticky komunikoval právě s poskytovateli služeb, které tady máme. Máme je tady dlouhodobé a velice kvalitní. A ti svoji službu provozují v naprosto špatných podmínkách. V bývalých městských bytech, které ale nejsou vhodné pro tu odlehčovací službu. Je to opravdu hodně široký téma, takže když to shrnu, můj názor je vypsat výběrové řízení na poskytovatele služeb a tomuto jednoduše nechat provozovat ten dům v Honkově ulici a věnovat se výhradně odlehčovací službě. A ten názor mých oponentů, nebo spíš navrhovatelů toho zapsaného ústavu, tam prostě přibude správní rada, přibude tam dozorčí rada, přibude tam nějaký generální ředitel, takže dejme tomu nějakých 15-16 lidí, který bude město platit navíc, a mně není úplně jasný proč. Tak zapsaný ústav je velmi důležitý pro budoucí fungování celého toho našeho zařízení v Honkově ulici a jeho existence je nutná pro to, aby už nyní řídil soutěže o vybavení, aby zvolil ředitele tohoto ústavu, který si bude hledat personál a podobně. Takže je to nutnost. Tak zastupitelstvo už na svých minulých jednáních rozhodlo, že budeme zakládat zapsaný ústav a mě jako náměstku primátora uložilo zastupitelstvo připravit ty podkladové materiály. Tudíž o té formě rozhodnuto bylo, teďka hlasujeme o správní radě a o té zakládací listině. Já toto podporuji, nechal jsem to projednat, zřídil jsem k tomu skupinu náměstka primátora, kde jsem nechal zastoupit všechny strany, nechal jsem demokraticky hlasovat. Tato skupina doporučila jít formou zapsaného ústavu. Pak bylo ještě doporučeno to projednat na Komisi sociální rodinné politiky. Ta také poměrem hlasů 8-3 doporučila zřídit zapsaný ústav. Tudíž respektuji názor této komise a předkládám tak dneska zastupitelstvu k definitivnímu schválení. Domnívám se, že tato forma je velmi vhodná, protože my jako město jsme v extrémní situaci, kdy nemáme vůbec žádnou sociální službu. Toto by byla první. Také nemůžeme dát tu odlehčovací službu nějakému konkrétnímu provozovateli. Je to jedna z největších investic města. Pak zde byly nějaké drobné názory, že by se mělo vypsat výběrové řízení, ale to lze velice obtížně. Neumím si to představit, podle jakých kritérií bychom toho soukromého zřizovatele
vybírali. Takže uvidíme, jak rozhodne dneska zastupitelstvo. Já zapsaný ústav podporuji. Já si myslím, že je velmi dobře, že se tahle ta služba staví a že by ji mělo provozovat město. Určitě budeme všichni tři za klub KSČM rádi, když dnes bude odhlasován vznik tohohle zapsaného tak ústavu. Myslíme si, že je velmi dobře, že bude ve vlastnictví města, bude zřizován městem a zároveň by měl být i provozován městem. Vznikne tady další konkurence vlastně už existujícím službám, mělo by to přinést i navýšení kapacit této služby. Zároveň si myslím, že pro město ten přínos bude i v poměrně jasném zmapování finančních nákladů na provoz takové služby a rozhodně se zpestří a možná i zjednoduší pro případné klienty možnost dostat se do takového zařízení, využívat ho. V žádném případě nám nevadí, že by to mělo být konkurencí nějaké soukromé služby a podobně, naopak. Přinese to zvýšení kapacit a myslím si, že prospěch pro případné klienty to bude mít. Tak za Hradecký demokratický klub jsme proti zřízení zapsaného ústavu. Domníváme se, že u nás ve městě máme profesionálnější a lepší provozovatele takové odlehčovací služby, než je město. Město by se mělo soustředit především na kontrolní roli a nikoli plnit funkce, které dokáže plnit někdo jiný. Já už jsem ten názor tlumočila víckrát i na jednání zastupitelstva města, že jsem rozhodně proti. A to z více důvodů. Jedním z důvodů je to, že město Hradec Králové již dlouhá léta uplatňuje strategii v poskytování sociálních služeb, že je zajišťuje skrze odborné registrované sociální služby. Máme tedy celou síť poskytovatelů. A najednou jsem byla hodně překvapená, že se takhle nesystémově bez předchozího předjednání vlastně o změně této koncepce, této strategie, že se zakládá zapsaný ústav. A samozřejmě i v souvislosti s tou odlehčovací službou, protože tu investici v podstatě tak jako nepřímo vyvolala právě poskytovatel odlehčovací služby, který od roku 2005 poskytuje tuto službu v Jungmanově ulici v nevyhovujících prostorách paneláku. A tím, že nás požádali o hledání nových prostor, které jsme nenašli, tak jsme vlastně vyvolali tuto investici. Tento poskytovatel po celou dobu přípravy projektu pracoval jako partner projektu a zdarma dal know-how a podobně. A je také i schválen vlastně v komunitních plánech sociálních služeb zastupitelstvem města. Takže mně to najednou přišlo i takové, proč by teďka měl vznikat zapsaný ústav, když tady máme skutečně poskytovatele, kteří tyto služby poskytuje odborně, vstřícně. Byly důvody, že město neposkytuje žádnou registrovanou sociální službu, což je sice pravda, ale myslím si, že obce mají úplně jiné úkoly a funkce. A navíc město Hradec Králové poskytuje službu jeslí a jako jedno z mála měst a také denní dětský rehabilitační stacionář, takže nejsme úplně takový jako mimo. A co se týče kontroly, tak samozřejmě v tomto objektu vlastník města, město má kdykoliv právo kontrolovat, jak se hospodaří s jeho majetkem, jak pronájemce se chová k této nové nemovitosti, která je docela nákladná. A také, co se týče kvality sociálních služeb, tak má právo kdykoliv si zkontrolovat jak obec, tak kraj, tak ministerstvo formou inspekcí nebo návštěv. Takže si myslím, že není na místě teďka zřizovat tento ústav pro odlehčovací službu. Já to osobně velice vítám, protože město Hradec se konečně zařadí mezi jiná města, která mají svoji službu sociální, ať už odlehčovací nebo jinou, pečovatelskou a různé. Určitě to bude pro město výzva, protože je to něco nového. Každopádně si myslím, že se s tou výzvou určitě popereme. Popereme se v tom dobrým, hlavně pro občany města. Nebála bych se ani financování, protože bude více zdrojové, tak jako u soukromých poskytovatelů nebo zřizovaných jinými subjekty. A myslím si, že naše nové klienty v této nové budově čeká určitě něco zajímavého, protože se to dělá především pro ně, proto aby si odpočli rodiny. Bude tam větší kapacita, kterou Hradec určitě na tolik obyvatel potřebuje.
takže si myslím, že je to krok správným směrem.